Já říkám, ještě jednou ublížíš mámě, tak caralo mě to, nechci být prostý. On ještě do něho kopal, jo, když byl na zemi, táta. Mělo třes mozku, krvácí na mozku, já jsem probrečel tři polštáře těl. Já jsem měl stek za to, že on jí mohl zabít, že prostě mlátil ženskou, ona byla od krve, že jo. No já jsem mu roztrhl sanici, že nikdo se nezastal, jo, mi to bylo líto. Jo, ze začátku to bylo hezký, no jenže můj táta byl alkoholik, že jo, byl mámu, že jo. No a jinak jako táta nějak byl dobrý, no, jako nám kupoval věci, že jo, rozmazloval nás, že jo. Ani nás jako, ne, jako nebyl nebo něco takového, akorát se hádali s mámou, že jo. Kvůli práci a tak dále, aby si táta našla práci a tak dále. A protože můj táta podnikal a prodával jmelí, že jo. Takže postavil dva baráky, že jo. Dva domy, no. A postaral se o čtyři kluky, no. Já jsem to zase to děčnej, no. Tátu už nemám už asi tak 10 let, no. Chybí mě, no, taky, no. Dělal bordel a rozhazoval talíře na zem a máma mě volala, já jsem byl v práci a jsem to musel řešit, že jo. Tak jsem bránil mámu, že jo, protože to je máma, to je prostě máma, že jo. No a jsem hodil na křeslo a já jsem mu řekl svoje, říkám, ještě jednou ublížíš mámě, tak ti vyhodím ven normálně, jako prostě z baráku. A i když to byl jeho barák, jo, prostě bránil jsem mámu, no. No a spíš jsem já zavolal policii, aby to nějak ještě nějak vyřešili a ještě jedno, že si ho vezmou. A nakonec byl zas klid, že jo. On tak, on chodil do hospody, on každý den chodil do hospody, no, táta. On tam měl svou partiu, hrál tam karty, že jo, a on se tam cítil zřejmě jako doma, no. Jak ses dostal na ulici? Mě mohlo být tak 25 let. No a kamarádil jsem se s kamarádem, a že pojedeme do Prahy, tak jsme jeli do Prahy, že jo. No taky na ulici, než se člověk odlepí, jako já neznal Prahu, že jo, takže se neznal ani tramvaj, kam jede a tak dále, že jo, to je pro mě vesnická, taková vesnice, no, pro mě, tak prostě neznal, že jo. No a dostal jsem se, byl jsem na ulici, že jo, byl jsem asi možná půl roku nebo 3 měsíce na ulici, dostal jsem se do takové partie, ti jenom pili, že jo. No já se tam s nima byl, že jo, byli jsme ve stanu, prostě nebylo to ona, já jsem se od nich oddělil a našel jsem si práci, no. No, tak moc jsem to nezvládal, jako i psychicky a tak dále. No a nakonec, když jsem si našel to bydlení a tak dále, už to bylo trošku lepší, že jo, aby nespal někde na ulici nebo někde na hlavním nádraží nebo někde. Prostě pil jsem bezdomovcama krabicu víno a že brali jsme na ulici po lidech a já jsem si říkal, prostě mě to žralo v sobě, říkám, to nemá budoucnost, jsem mladý kluk, že aby já tady žebral na ulici a pil krabicu víno otravovat lidi. Tak jsem se od nich potom postupně oddělil, jo, od těch lidí, jo, prostě mě hlava řekla, jo, prostě to nemá budoucnost. Jak se k vám chovali policisté? Byli milí, jo, řekli akorát parku, aby jsme nedělali bordel, a taky jsme to respektovali, že jo, protože dělali svoje práci, že jo, žádný bordel jako vajgle nebo něco, krabice vína rozházané nebo něco, nebylo. Oni byli rádi, že jsme tam byli a že jsme tam nedělali bordel, že nám tam nechali prostě, no. Na mě spadl štít, půlku baráku, dá se říct, střecha tohle a nakonec jsem byl v nemocnici, byl jsem přestávkama 2,5 roku a mě to dásalo, prostě jsem byl z toho nešťastný, no. A já jsem se našel přítelkyni, že jo, v Brně, to se stalo v Brně, že jo. No a ona mě držela, že jo, a taky ona neměla nějaký budý velký plat nebo něco, jo. Ona dělala, ona uklízela, dělala uklízečku, že jo. Byla ode mě starší, ale prostě mě pomáhala psychicky a tak dále. Vyřizovala mě věci ohledně soudu
aby mi se hodil peníze, protože se dělá se na smlouvu a nedostal jsem 450 tisíc na zakázku zaplacené. Prostě sralo mě to, nechci být prostý, štvalo mě to, že mě nezaplatili, když jsem dělal na smlouvu. Že jsem prostě naletěl. A nakonec jsem zjistil, že on prostě neměl stavební firmu nic, on měl rozjetu jenom papírnictví. Takže on nás pustil do takové akce a říkám, my jsme očekávali, on prostě zlabec, prostě věnec, to bylo tvrdý, že jo, kladivo tohle, a letěl jsem dolů, že jo. A kamarádi mě vytáhli, že jo, a měl jsem rozrcený nárt a byl jsem v nemocnici, no. Asi dva po roku jsem se z toho dostával, no. A ona mě držela vlastně dva po roku, všechno to táhla. No, jako vysoudil jsem peníze asi 250 tisíc, jo. Povíš nám víc o smrti svého otce? Prostě spadl na terasu a to bylo smutný taky, no, a to mě říkala můj brácha. Měl otce z mozku, krvácení do mozku, helikopteru přivezli a byl na přístroji, že jo. Tak byl tam pár dní a prostě doktor říkal, že už odejde, že už. Já jsem probrečel tři polštáře, a i když táta byl takový, jo. Ale co mě dostalo, co jsem zjistil od bráchy, od Tomáše, on ještě do něho kopal, jo, když byl na zemi, táta. Pavel, můj brácha, to je prostřední brácha. Nejstarší je Ruda, potom jsem já, potom je Pavel a potom nejmladší Tomáš. Jako dostalo mě to hodně, jako když byl jsem na pohřbu, že jo. Jako opil jsem se, dal jsem si víno a šel jsem na pohřeb, že jo. Padaly mi kaloty, trošku tohle, ale dost lidí tam došlo, že jo. Probrečel jsem čtyři polštáře, že jo. Prostě ty vzpomínky v hlavě, no, prostě. A i když byl takovej táta. Jaký jsi měl vztah s maminkou? To bylo takhle, že já jsem pomál, já jsem v Praze, dá se říct, usadil, měl jako dostatek jako peněz na nájem a takhle, tak mi vždycky zbývaly peníze, tak jsem vždycky posílal peníze. A já jsem jí poslal 5 000, že jí praskla trubka od vody a tak dále. No já jsem se, máma mě volala, říkám, že potřebovala ještě nějaké peníze. Říkám, maminko, a já jsem se rozplakal, že jo. Říkám, maminko, říkám, ty jsi mi ani se nezeptala, jak se mi daří, zdraví a tak dále. Išlo jenom o peníze. A to mě dostalo, no. A to mě říkal můj brácha, no. Že ještě mě pomluvali, že až ten blbec posílá. Jo, to jsem zjistil od bráchy, od Tomáše. Protože já mám s ním nejlepší vztah, jo. To je nejmladší brácha, má 38 let, no. Proč jsi malem skončil ve vězení? Máme ve vězení. No. Prostě jsme dělali prostě takové věci, které prostě člověk by neměl dělat, no. Každý šlápne někdo vedle, každý udělá v životě chybu, že jo. Ale ne, jako, že by někomu ublížil, nebo okrad, nebo tak, to zas ne, no. Měl jsem mají ublížení na zdraví, že jo. Taky jsem mohl za to sedět, jenže jsem zachránil. To bylo takhle, já jsem jel tramvají v Brně a tam prostě mlátil ženskou, ona byla od krve, že jo. No já jsem mu roztrhl sanici, že jo. Já jsem byl ze stavby, že jo. No a nakonec mě chytli policajti a odvezli mě tam, že jo, a měl jsem soud a oni je pustili, že jo, a tím pádem, že půjde tam člověk, který se mu to udělal, aby prostě řekl, jak to bylo a tak dále. Protože to byla taková nehoda, jo. Ženská zavolala, nikdo se nezastal, jo, mně to bylo líto. Já jsem nechtěl, aby se mu něco udělal, já jsem to nechtěl, já jsem měl stek za to, že on ji mohl zabít, že jenom za to. Já jsem nikdo se ji nezastal, aby na to kašlal, nikdo. Akorát zavolala paní policajti a policajti, jak je ta harmonika tramvaj, já jsem rozkoblil dveře a hned policajtům do náručí. On prostě roztrhl sanici, prostě jsem vzal, prostě. No. Ale dostal se z toho, jako nemocnice a tak dále. On potom k soudu nepřišel, že jo. Aby prostě vysvětlil, jak se to stalo, nebo tak dále. A nakonec to stáhli, dostal jsem podmínku asi na 2 roky. Štve tě něco? Co mě štve? Někteří lidi, kteří jsou třeba na ulici takový,
dá se říct, ne hnusný, takový, nevím, takový rázový, takový, já nevím, takový, že nejsou veselý ti lidi, že jo. Tady v Praze mají jinou, já se říkám, Morava je Morava, Praha je Praha, ona je uspěchaná, že jo. Spěchají do práce, stresy, aby zaplatili nájem, já to chápu, že jo. Všechno zdražování ohledně Ukrajinců, já to chápu všecko, že jo, tyhle problémy, že jo. Ale oni nejsou moc veselější, ti lidi, no. A to mě taky trápí, že jo. Co ti děláš ke sním? Třeba šťastný, že si zajdu třeba na zmrzlinu do kina. Třeba, no. A nebo si pořídím, já nevím, si pejska, štěně si pořídím. Jenže já bydlím penzioně, nemůžu mi tam psa, že jo, to je to, no. Chtěl by si něco někomu vzkázat? Vzkázat Tomášovi, mému bráchovi, a co mu daří. On je štěstí a je spokojený s přítelkyní. A já mu prostě fandím, mám ho rád.